10.03, dobrý. Jsme zpátky před požárem. Nechápu, jak se mohlo mít velký poděkování tak zvrtnout. Nic neříká díky líp než oheň. Oheň občas taky říká, a všechno zapálím. Někdy je oheň zlej. To je hrůza, já jen chtěla poděkovat vašim, že tady můžu bydlet. Je bezva, že můžeme mrknout do budoucnosti. Teď se tomu můžeme vyhnout a poděkovat bez ohně. Přece dá se děkovat i jinak, třeba natočit pro ně film. Můžeme hvězdám nabídnout role, který si jinak nezahrajou. Sandy Bullockový roli potrhlýho zlatokopa. A to děkuju je tam kde? Ve tvý děkovný řeči při předávání cen. Tohle mi prostě nesedí, kromě fůry s tím spojených problémů. Co prostě udělat něco jednoduchýho a říct děkuju? Hele, já znám svou rodinu, nesmíš to teď vzdát. Vždycky jim na narosky a výročí udělám něco velkýho, milujou to. Rozumím, ale to nedám, mělo by to být moje děkuju. Sid, udělali jsme další dort jako omluvu, že nám spadnul ten první. Proč se to pořád děje?